Tohle je nový pořad Pavlova cukrárna. Čas od času se s Pavlem Bělobrádkem potkáme a já mu budu vaše dotazy pokládat, takže se dostanou k větší části lidí. A první téma? Tradiční politické strany. Vy jste v posledním měsíci všude byl. Chtěl bych se zeptat, máme tady totiž takový dotaz diváka, co vlastně dělají tradiční politické strany? Tak já musím říct, že jako strana s téměř stoletou historií především je naším úkolem vysedávat v kavárnách a očekávat, zda nás zlobují firmy z hazardu, popřípadě z tabákového lobby, a v tom volném čase se samozřejmě snažíme vymýšlet některé koaliční podrazy, popřípadě okupávání kotníků, a zbyde nám ještě nějaký volný čas, tak se systematicky připravujeme na to, abychom mohli lhát, protože to je hlavní náplní nás klasických tradičních politických stran.